tohoto videa dnes, jak můžete vidět, tak budu tady vůbec celkově propagovat sám sebe, přátelé, protože celkově se mě vždycky zeptají lidi, máš web nebo tohleto, máš odkaz na YouTube, na tyhle ty všechny veškeré sociální sítě. Udělal jsem jednoduchou věc. Založil jsem si svoji stránku, kde můžete mě najít v odkazu, takže neváhej mě vůbec celkově najít na mým odkazu. Vůbec celkově na mých sociálních sítě, tak mě můžeš tam najít, tudíž bych byl rád, kdybys mě tam našel a kliknul zde, klikneš tam na zde a měl by se ukázat můj web, kde vůbec se pohybuju, vůbec celkově. Takže všechno, tohle je malinká trošičku svá propagace, kterou jsem chtěl udělat, svoji propagaci na svůj web, a já vám ukážu pak ještě nějaký obrázky k tomu webu a kde to najdete vůbec celkově. Takže se mějte a i do popisu dám svůj odkaz, takže určitě neváhej mě tam najít a určitě se těším. Zatím se měj a ahoj!